What is it? Personal effects they recovered from Skyfall. Bond, James Bond. Ano, je řeč o kultovním tajném agentu se spoustou šarmu, o kterém určitě nemusíme nikomu vyprávět. Spousta fanoušků série byla zhrozena obsazením Daniela Craiga do role 007, ale to jsou už 4 filmy zpátky. Od té doby se toho spoustu změnilo. Poslední plánovaná Bondovka s Danielem Craigem je tak plná očekávání a proto hned na začátku vlítneme do děje, a to pořádně. Po veleúspěšném Skyfall, které jen v USA utržilo tolik jako předchozí 2 Bondovky dohromady, jde pravděpodobně o další kinohit. Předpoklady k tomu určitě má. Vedle 007 se nám vrací s ním i původní symfonická znělka. Ta nejvíc připomíná původní filmy s agenty 007. Ani Spectre nám totiž na plátana nevrátí vychytávky, jako měli předchozí agenti. Na nového M a Q jsme si již zvykli, stejně jako na Moneypenny. Co se ale posledním 3 dílům nejvíce vytýkalo, byla ztráta stylu agenta 007 a především to, že trávil více času popíjením, méně zabíjením a sváděním žen. Pro ortodoxní fanoušky to byla jistě jako červená probíka. Na plátně toho Craig prostě propil tolik, jako Pierce Brosnan ve všech svých filmech, a za celý film svedl tolik žen, jako Sean Connery za 5 minut. To se nyní napravuje. Sice pořád není takový svůdník, ale už zkrátka tolik nepije a má vybroušenější styl. I když jedno pivo si občas ještě pořád dá. Akce tu máme o poznání víc a 007 se opět zapotí. Zkrátka má pořád svou gráci, i když už to není takový suverén jako dříve. Hlavně tu máme i dalšího superpadoucha. Ať vás neochudíme od trochu napětí, takže jen prozradíme, že si užijete Christophera Walse. Je to již nějaká doba, kdy se blízknul v pořádném filmu. Přece jen od nespoutaného Djanga je to už nějaká chvilka. Není v tom ale sám, takže na plátně uvidíte i Andrew Scotta, který se proslavil jako Moriarty z televizního Sherlocka. Bohužel zde nedostane ale tolik místa, ale určitě vás překvapí. Spectre je tedy určitě podzimní hitovka, ale na jednu stranu se snaží být svá a zase tak trošku ztrácí kouzlo, jako měl Skyfall. Určitě si ale poslední roli Daniela Craiga v roli 007 určitě užijete. Do you know what it's called? Its name is Spectre.